Věřit znamená spolehnout se na to, v co doufáme, a být si jist tím, co nevidíme. Naši předci nám díky své víře, umu a pevné vůli zanechali po celém světě nemalé dědictví. Věřili, že i relativně malá stavba nám může pomoci lépe pochopit historii kultury našeho národa. Nebyl nikdo, kdo by do něj chodil, nebyl nikdo, kdo by v něm chtěl vykonávat bohoslužbu. No v roce 1960 vlastně ustaly veškeré opravy a přichází období vlastně devastace. Bohužel od té doby ten stav je takový a takový, chátrá a chátrá, až se dostal do dnešního stavu. Město Varnsdorf leží na úpatí Lužických hor, údolí řeky Mandavy a ze tří stran je obepíná hranice se Spolkovou republikou Německo. Město původně vzniklo spojením čtyř obcí a tak není divu, že má čtyři kostely. Nejstarším z nich je římskokatolický pozdně barokní chrám svatého Petra a Pavla z roku 1777, který je dominantou Varnsdorfského náměstí. Starokatolický kostel v Tyršově ulici je z roku 1875 a je prvním kostelem této církve. Sama starokatolická církev vznikla ve Varnsdorfu jako protest proti vyhlášení neomylnosti papeže. Jako další v pořadí byl v roce 1905 postaven novogotický kostel Míru, samovolně zvaný Červený kostel, který patřil německé evangelické církvi Augsburského vyznání. Nejmladší je ve Varnsdorfu římskokatolický kostel svatého Karla Boromejského, známého spíše jako kostel bez věže. Stavět se začal skoro ve stejnou dobu jako Červený kostel Míru, ale s přestávkami byl do současné podoby dostavěn až v roce 1912. Mimochodem, o tomto kostele koluje pověst, která praví, až se dostaví věž kostela, nastane na celém světě mír. Jen o několik málo kilometrů dál od českých hranic je vztah lidí ke kulturním památkám zcela jiný. I méně navštěvované kostely zde stojí ve své plné kráse bez ohledu na církev, počet věřících v obci a politickou situaci. Ačkoliv se na stavbách také projevuje zub času, lidé i z malých obcí vynakládají nemalé úsilí na jejich záchranu. Jsou totiž přesvědčeni, že historické památky nepatří jenom jim, ale i generacím dalším. Takové štěstí bohužel nemají kostely v severočeském Varnsdorfu. Ta odbočka je vlastně luteránská, takže jedná se o luterány. Ta kostel, který se postavil v Varnsdorfu, je augsburské církve. To znamená, byla to ještě část, respektive odnož, která vznikla v německém Augsburku. Do 30. let 20. století sloužil kostel evangelickým bohoslužbám. Měl své farníky a věřící, kteří do něj chodili.
První problém nastal už v roce 1931, kdy už tehdejší česká vláda, česká církev vyzvala farníky z tohoto kostela, aby nepokračovali dále ve své církvi a přiklonili se k některé už tehdy schválené církvi. V té době samozřejmě už sílilo nacionalistické hnutí v Sudetech a samozřejmě tato nabídka byla striktně odmítnuta a farníci zůstali u své víry. A právě tím vzniknul druhý významný a téměř likvidační problém. Stát označil tuto církev za kolaborantskou a na základě zákona Německá evangelická církev ke dni 4.5. roku 1945 zanikla. Její nepřátelský majetek, včetně nedaleké fary, byl později zařazen do Benešových dekretů, tedy byl této církvi odebrán a vyvlastněn. V okamžiku, kdy stát tento církevní stánek nebo tento kostel vyvlastnil, tak ale došlo k tomu, že v té euforii, která nastala po válce, nebyl kostel nikdy zapsán do katastru nemovitostí. A tím vlastně nastává celá ta odysea, která bohužel se táhne až do dnešních dní, že kostel oficiálně od roku 1904 má pouze jednoho jediného vlastníka a to je evangelický kostel Augsburské církve v Hansdorfu. Už v roce 1974 se jednalo o památku třetí kategorie ve velmi žalostném stavu. V témže roce byl připraven záměr a projekt rekonstrukce kostela na galerii výtvarného umění a koncertní síň. Tento projekt ale skončil na nedostatku peněz. Stále nejsou peníze na projektovou dokumentaci z roku 1974 a tak bylo navrženo kostel zakonzervovat a po roce 1980 jej upravit na kolumbárium. Nezájem o tuto stavbu má za následek žalostný stav, který způsobil nejen čas a povětrnostní podmínky, ale také lidská ruka, vedená vandalem a především lhostejnost. Vzniká možnost, první taková vážná možnost po tom návrhu na to kolumbárium, co z kostela vytvořit a tímto záměrem se stává vytvoření klubovny SSM. Přestože by to znamenalo kompletní přestavbu interiéru, klub mládeže by ale vyřešil otázku využití této stavby. Projekt počítal s vybudováním společenského sálu, kdy se plánovalo zvednout podlahu až do úrovně kůru. Klenutý strop by i nadále zaručoval dobrou akustiku nejen při hudebních akcích. V presbytáři měla být podlaha vyvýšena, vzniklo by takové malé jeviště, neboť se plánovalo, že by se mohl sál využít i jako divadlo, aula nebo posluchárna. Prostory pod sálem pak měly sloužit jako administrativní a technické zázemí. Ovšem poněkud kontroverzní byl nápad do kostela vestavět nákladní výtah o nosnosti 8 tun. Ten se měl nacházet v místě nynějšího schodiště, vedoucího na kůr a k varhanům. Tento záměr byl zpracován, byl posléze projednáván, ale tak jako všechny předchozí návrhy skončil na nedostatku peněz. V roce 1988 byl evangelický kostel zapsán do státního seznamu kulturních památek a pro jeho žalostný stav je konstatována nezbytná generální oprava.
Město prodalo faru, která byla do té chvíle nedílnou součástí kostela. Teprve rok 1993 znamenal v osudu kostela výrazný zlom. Městský úřad vynaložil nemalé finanční prostředky na základní opravu kostela. Původní krytina střechy byla nahrazena krytinou z mědi, a to včetně rýn a okapu. V roce 1994 začíná první pátrání po vlastníku kostela. V té době není v České republice registrována církev s názvem Evangelická církev Augsburského vyznání. V roce 1995 se kostel na základě znaleckého posudku snažila získat firma Polymur. Zpracovaný záměr počítá s výstavními plochami firmy, výstavními a školícími akcemi a podobně. Při rekonstrukci sídla firmy Polymur byly připraveny sítě i pro rekonstrukci kostela. Tento záměr v listopadu 1996 schvaluje Ústřední rada církve Československé husitské, souhlasí s nabízenou cenou a rozhoduje o prodeji kostela firmě Polymur. Přestože, jak se později ukáže, Československá církev husitská nemá žádná vlastnická práva ke kostelu, tak v únoru roku 1997 podepsala smlouvu s firmou Polymur o prodeji kostela. Katastrální úřad však z dokumentace zjišťuje, že církev nedoložila doklad o vlastnictví, ale pouze jakýsi doklad o užívání kostela. A tak odmítá zápis provést. Otázkou však zůstává, jak mohl katastrální úřad o 5 let dříve provést zápis nových majitelů při prodeji fary. Druhé zabezpečovací práce byly na kostele provedeny v roce 2003. O rok později se město snažilo zjistit vlastníka kostela, kdy se do celé věci začala angažovat městská právnička doktorka Eva Rutová. V říjnu 2004 byl Ústřední radě církve Československé husitské zaslán dopis a církev byla vyzvána, aby předložila příslušné dokumenty. Na tento přípis reagovala církev Československá husitská tak, že kostel byl této církvi přidělen pouze do užívání, nikoli do vlastnictví. Církev kostel nikdy nepřevzala přídělovou listinou a ani za tento kostel státu nezaplatila. Od roku 2006 dochází k tomu, že město vyvolalo soudní spor, a to soudní spor o určení vlastníka. To je ten nejdůležitější mezník za posledních 10 let, který se odehrál, protože v této situaci a v době, kdy bude určen vlastník, tak může nastat znovu vzkříšení této krásné památky. V tuto chvíli je nařízeno místním stavebním úřadem to, že se musí stavba zabezpečit tak, aby skutečně neohrožovala kolem jdoucí, aby neohrožovala z hlediska bezpečnosti. A tuto práci, toto zabezpečení provede město momentálně na své náklady a bude se snažit tyto náklady získat potom buď od budoucího majitele, anebo od státu. Určitým odrazem doby 60., 70. a 80. let je například i situace, kdy se za účasti města rozprodal veškerý mobiliář, který se v kostele nacházel, to znamená lavice, nábytek a další věci. A tyto věci byly za 5 korunů a za různé jiné drobné částky rozprodávány zájemcům, kteří z toho potom stavěli chatky v chatových oblastech na okraji města Varnsdorf. Například to byla chatová oblast u rekreačního rybníku, který se
U nás tady říká Murio. Drtivá většina kostelních lavic padla na zastřešení a do průčelí jednotlivých chatek. Ale jenom stěží bychom je tam nalezli i dnes. Celá chatová oblast byla totiž postavena na mokřinách, chatky hnily a vyžadovaly častější údržbu. Avšak od dob, kdy se pro Čechy otevřely hranice, chatová a rekreační oblast u Varnsdorfského rybníka se úplně přestala využívat. V lednu roku 2013, po téměř desetiletém soudním sporu, konečně padlo rozhodnutí. Vlastník kostela je stát. Takže se nacházíme ve zvonici. Naštěstí zvony vydržely, naštěstí nikdo neukradl. Nestihnul zdevastovat zvony, protože byla by to pro ně těžká práce, pro zločince místní. Odnést zvon do sběrných surovin se jim zřejmě nechtělo. Což je samozřejmě velice dobře. Každou chvíli ovšem, dokud se kostel nezabezpečil, dokud se nezabezpečily okna a dveře, tak každou chvíli sem vnikali vandalové, jak jste viděli dole, obrázky satanistický, kdo ví, co se tady všechno dělo, tady byly alkoholové lahve od alkoholu a madrace, nevím, k jakému účelu jsem přitažený, zřejmě si všichni umíme představit, co se tady všechno dělo v tom kostele. Takže já si myslím, že zabezpečit ten kostel a znova mu dát nějakou jeho úlohu v tomhle městě, jinou teda než byla původní, by bylo třeba, bylo by to v pořádku. Lidé jsou velcí ve svých předsevzetích, ale slabí v jejich provádění. Nebuďme lhostejní k našemu dědictví, nebuďme lhostejní sami k sobě. Naši předkové totiž věřili, že lidé v budoucnosti budou lepší. Tím mysleli nás.